pěkně všechny vítám všechny dědečky, babičky, rodiče, děti, no prostě jsem rád, že jste se tady přišli za náma pobavit. Já, co se týče děcek, tak nebudu říkat, se ptát, že děcka jsou hodné teda, jo. Protože v Komárně jsou jenom děti hodné a já jenom jsem chtěl říct, že doufám, že děcka budou mají nachystanou nějakou básničku nebo písničku, protože máme pro ně připravené, nebo Mikuláš určitě má připravené pro ty děti nějakou sladkou odměnu. A když nebudete mě písničku, anebo básničku, tak stačí, když si plácnete třeba s Mikulášem a budete. Přišel jsem sem také proto, abych zde s vámi nastartoval vánoční čas a rozsvítil vánoční stromeček. 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Hurá, svíní to! Výborně! Ten první odvážlivý a chtěl by za námi přijít. Máme tady nějakou slečnu. Mikuláši, přines k nám, písničku ti zaspívám. Přines prosím trochu dobrot, můžeš je dát třeba do bod. Dáváš dárky pro radost, pro každého jich máš dost. No to je ale velká pravda. Zatleskáme odvážné barunce, tak děkujeme. A kdo bude dál? Přišel s čertem na stůl. Mikuláš, přinesl nám víček. Milé děti, děkuji vám za krásné písničky, básničky a za rok se na vás přijdu znovu podívat. Odcházím do hostýnských vrchů. U nás v místní kapli a na dnešním adventním koncertě. Tento koncert se daří uskutečnit díky Robinovi Lefnerovi a jeho žákům. Všichni jsou tady a je to lepší a lepší. Gratulujeme. Takže já vám přeji pěkný kulturní zážitek, pěkný advent, ať se potom prožijeme pěkně Vánoce. Takže já teda předechám slovo Robinovi, od vás seznámí, kdo bude hrát a co bude hrát. Takže Robine, je to tvoje. Já ti moc děkuju. Já bych vás chtěl taky pozdravit, dobrý večer a přivítat zde. Jsem rád, že jste, nebo jsme rádi, že jste za námi přišli v tomto adventním čase. Slyšeli jste pěvecký sbor skupiny cimbalové muziky Jarášek. Oni se vám ještě představí i přímo tady před vámi, ať je vidíte.
A dneska to máme takové jednodušší. Máme 2 cymbálové muziky, které si pro vás připravili jak vánoční, tak i normální program. Takže přivítejte nyní, prosím, potleskem cymbálovou muziku Kontrabáš. Cestu zahrává, každý
můžeme takhle dneska zahrát. Prosím, přivítejte velkým potleskem Mark Nagaliu. Na basu vám přijel zahrát Milan Holub. Cymbal Jakub Štrunc. A já bydlím na 25. Na čo pôjdem, domov, keď nemám nikoho, keď si mám nikoho. Otec sa mi žení, mama tá je v černé zemi. Na čo pôjdem domov, otec sa mi žení, mama tá je v černé zemi. Na čo pôjdem domov.
panských lůkách našel jsem já ducha. Kdo mě ho promění, kdo mě ho promění, Milan doma není. Kdo mě ho promění, kdo mě ho promění, Milan doma není. Keď ho nepromění, dám ho do svýmka a muzika bude hrát, muzika bude hrát do bílého rána. A muzika bude hrát, muzika bude hrát do bílého rána. Aj do bílého rána, vašenica vyjde, až pro mňa milá, až pro mňa milá, do hospody príde. Až pro mňa milá, až pro mňa milá, do hospody príde. Aj do hospody príde, keď cigáni hrajú, cigáni hrajú, peníze majú, peníze majú, cigáni hrajú, peníze majú, peníze majú. Zabili chlapa spoločavý. Řekněte robaři, kde je pochovaný. Bylo tu, není tu a brání na plotu. Bylo víno v sudě, kde tam voda bude. Není tu. Špatně